Tak když byl na to prostor, tak jsem se snažil jít za to Bčko, abych v nějaký tý, v tý zápasovým zatížení, abych prostě byl, což mi trošku pomohlo, ale samozřejmě teďka to 14 dní nevyšlo, takže je to znát. I počasí bylo trošku proti nám tím, že najednou skok, velký horko, ale jsem rád, že jsme to takhle zvládli. My jsme před zápasem mluvili o tom, že vy v tomhle zápase jste v podstatě neměli o co hrát. Je tady ten bodový rekord a je tady ta reputace v rámci té sezóny. Jak se třeba ty osobně motivoval, čím, co tě hnalo dneska dopředu? Já chci furt vyhrávat. Nic lepšího není, krásnější pocit není. Teď jsme si všichni užili double a ten rekord je další motivace, ale nejde ani v rekorde o každý zápas, který chceme zvítězit. V podstatě o nic neměla ani hrát i dneska mladá Boleslav. Bylo to vidět na jejich výkonu? Tak já bych neřekl, no, ono, ten závěr sezóny je specifický. Určitě nechtěli prohrát, bohužel dneska jsme byli lepšími, nebo naštěstí pro nás, bohužel pro ně. Dneska teďka nás čeká to velký finále v domácím prostředí proti Jihlavě, jak se na to těšíš, na ten zápas? Těším se nejdost, doufám, že dostanu šanci, protože věřím, že stadion bude nabitý, užijeme si oslavy titulu, doufám, že opět jako dneska zvítězíme, což pro nás zase je velká motivace. Kdyby jsme asi prohráli, tak by ty oslavy nebyly takový, jako když tam budeme mít bouřlivý publikum a vítězství na závěr. No, tak v Boleslavi je to vždycky těžký, 100%, akorát, že my jsme dobře začali, dali si nešťastného vlastence a myslím si, že od té doby jsme dostali sebevědomí a ten zápas jsme myslím si, že ovládali, takže pro nás dobrý 3 body a podle mě zasloužený. A jak říkám, pomohl nám ten první gol, jinak by to bylo podle mě něco těžší. Vzhledem k tomu průběhu utkání se dalo čekat, že se na hřiště dřív nebo později dostaneš, jak moc se stěšil na té střídačce na to, až konečně vlítneš na trávník. No být upřímně, jak jsem myslel, že půjdu trošku dřív, no, ale asi Lafi si chtěl dáky gola, takže jak říkám, no, já se na jakoukoliv minutu přijdu, tak se snažím odvíct to maximum a zaplat pámu, že tam pro dlouhý době spadlo. Já jsem na tobě viděl to nadšení, takový to... Viděl jsem, že si chtěl strašně hrát, pozbuzoval si tam, aby tam nebyly ty prostoje ve hře. Bylo to tak, jako že si chtěl co nejvíce užít ten tvůj čas na trávníku? Tak samozřejmě, já chci každý ten zápas, když tam jdu, tak si chci užít. Hraju za Spartu a hraju za naše kluky a za všechny. A říkám, no, jakoukoliv minutu dostanu, tak si to chci užít. A dneska opravdu ten stav už byl takový, že opravdu jsem si to tam šel užít, odmakat, ale zároveň užít, no, že jsme něco nehonili. No a konečně se zase trefil, tak jaký to je pocit? No, takový novej, no. Už jsem dlouho nedal, no, ale tak zaplať pánbůh, že nebylo potřeba dlouhou dobu, ale super, pro útočníka vždycky dobrý, když dá gola. Už jsme to řešili s Brábou, teďka nás čeká to veliký finále na domácím stadionu, budeme si přebírat pohár a bude to fakt veliký zápas, tak jak se na to těšíš? No, myslím, že můžu mluvit za všechny, že se na to těšíme. Tahle ta sezona byla velice dobrá pro nás, pro všechny a ten poslední zápas budeme chtít zvládnout a společně si to všichni užít s fanouškama.